Como te va todo? Tak takhle nějak by vás asi pozdravil rodilý Mexičan jménem Pedro. Schválně vzpomenete si, na kterém obrázku se tahle ta postavička s velkým sombrérem objevila. Nejen o ní bude dnešní retro. Ukážeme vám, kde se vyráběla nejslavnější československá žvíkačka. Tamhle za těma dveřma vlastně začínala výroba vlastně ty žvejkačky, kde se to házelo do těch vyhřívaných kotlů, kde se ta báze míchala. Také se dozvíte, proč lidé vlastně tak rádi žvíkají. Můžeme tím žvíkáním svému okolí naznačovat určitý nadhled nebo pohodu, nějaké určité uspokojení. A prolomili jsme letité mlčení o receptuře naší nejznámější černé limonády. To malinové listí se muselo nasypat do extraktoru, na to se rozbila lékořice, zalilo se to 60-stupňovou vodou a muselo se to nechat 2,5 až 3 hodiny vyluhovat. Věděla jsi, že první plátková žvíkačka tady v Evropě se vyráběla u nás? Věděla jsi to? Jmenovala se Rici a měla úžasný slogan. Někdo má rád jitrnici, jiný zase žvíká Rici. Dobrý, ne? No a jak to všechno začalo, to vám řekne Darina Vlková. Chtělo to buď další trubku nebo jiný palivo. Co je mu? Třetí! Já jsem spal tu žvejkačku. To nevadí, vole. Žvíkačky mají v socialistickém Československu pozoruhodnou historii. A zejména děti dlouhou dobu žvíkaly opravdu kdeco. Je sláva! My jsme chodili do lesa a tam jsme škrábali tu smůlu a ochucovali jsme to tím molínem a největší dar, který jsme mohli dostat, tak jsme dostali tu čikletku a byli jsme náramně spokojení a ta se žvejkala celý den a ta se dokonce půjčovaly tyhle ty žvejkačky, prostě hele, dej mi taky zažvejkat, jo, takže hygienicky to asi moc nebylo. Přitom v Evropě se žvíkačka začala poprvé vyrábět díky prozíravosti jednoho českého radního a všímavosti jeho důvěrníka. Tím prozíravým mužem byl Adolf Glaser. V roce 1906 poslal svého úředníka do americké firmy na výrobu žvíkaček, když, jako by řečeno správně, odkoukal ten výrobní proces, vrátil se domů a v roce 1910 pan Adolf Glaser začal vyrábět žvíkačku. Můžeme říci, že to byla první žvíkačka plátková na evropském kontinentu. Češi ale zřejmě ještě nebyli na novodobé žvíkání připraveni, protože Rici vzbudila spíše rozpaky a pohoršení. Adolf Glaser nakonec po 2 letech výrobu žvíkačky zastavil. Všechno se změnilo koncem druhé světové války. Žvíkačka představovala jeden ze symbolů Ameriky. A to i stranický aparát po vítězném únoru v 48. roce nechtěl tolerovat. Oficiální zdůvodnění zákazu výroby žvíkaček znělo obava z přenosu chorob. Dřívější režim bych řekla, že ve žvíkání viděl především určitý symbol. Přece jenom žvíkačky patřily spíše k tomu západnímu životnímu stylu, k západním zemím, čili z ideologických důvodů bych řekla, že to asi nebylo považováno za to nejvhodnější. A v roce 1956 bylo rozhodnuto hygienickým ústavem, že Čechoslováci můžou žvíkat. Ono to taky bylo dané trošku ekonomicky, protože byl tlak zvenku, žvíkačky se pašovaly a začal s tím trošku být politický problém. Už v roce 1957 se výroba československých žvíkaček vrátila tam, kde kdysi začala, do Vilny. Zdejší čokoládovny spustili výrobu žvíkačky s názvem Roleta. S tou jsme se museli spokojit celých 10 let, než se v samoobsluhách objevila nová ovocná žvíkačka s názvem Bublinková. Pedro se ve Velimi začalo vyrábět v pohnutém roce 1968.
Pedro podle mě bylo chápané a řekla bych, že i myšlené jako náhražka zahraničního zboží. A řekla bych, že Češi oceňovali ty zahraniční žvíkačky více třeba než Pedro, protože Češi mají sklon obecně vzato k tomu podceňovat své a nadceňovat zahraniční. V 68. roce československý trh obohatil další model. Zdravotní žvíkačka Sevak. Žvíkačka Sevak vlastně vznikla také v roce 1968 ústa sér a očkovacích látek, kde se v podstatě snažili vyrobit zdravotní žvíkačku. Obrazně se hlásalo, toto je zdravotní žvíkačka, budete-li žvíkat, předejdete angínou a tak dále, nachlazením a tak dále. Všechna tahle a ještě další zvířátka najdete ve žvíkačkách Bio. Také žvíkačky Pink s jinou sérií obrázků osvěžují dech. Potom se v podstatě uvažovalo, jak dál, a do výroby vstoupily další žvíkačky v roce 1984 známé Bio, kde byly obrázky Křemílek a Mochomůrka, v roce 85 tam přibyly další seriály. Žvíkat může člověk z nejrůznějších důvodů. Já bych začala tím možná ne tak úplně nejtypičtějším, a to je péče o zuby, alespoň jak nás přesvědčují reklamy. Ale řekla bych, že daleko častější jsou takové důvody, jako třeba určité uklidnění nebo taková nahrážka činnosti. Takže Pedro, Sevak, to vám nic neříká? Já si pamätám, Sevak boli také modré a Pedro boli růžové a... Tak to vyzeral. No a to byl přece Mexikánec, Pedro. A najednou v socialistickém Československu... To byl podle mě určitě Kubánec. Mexikánec. No 100% ne. Nemohl být Mexikánec, tam byl kapitalismus prebova. Tak takovýhle sombrero a no, dobré, a bol to predtým Mexikánec, ale prostě emigroval Mexikánec na Kubu. Tak. Takže to byl emigrant z Mexika, který... Ano, který pochopil, že kapitalismus zahnívá a ušel na Kubu. A jak teda vznikla písnička Žuvačka za uchom? To byla taká móda bratislavská, alebo možná nevím, kde ještě všade byla, že děvče také dožvíkali žuvačku, dneska se dodává na popolník, alebo tak, tak kedy si jich zalepili sem. Za ucho? Ano. Jakým způsobem vlastně jste se k těm žuvačkám dostávali? Tak Bratislava byla trošku možno jiná jako ostatné města tím, že vlastně několik kilometrů odtiaľ, povedal bych, že dva, alebo koľko je Rakusko. Čiže bolo veľmi veľa ľudí, ktorí denne chodili hore dole, taxikári a tak ďalej. Takže nebol tam nejaký šialený problém s ohnačom západné žuvačky, alebo nohavice, alebo také tie bežné spotrebné veci. A myslím, že každý také mal. Mm-hmm. Neviem, či sme nemali v Bratislave skôr videa ako ľudia vo Viedni. Dokonca. Takže vy v podstate k tým žuvačkám nemáte vôbec žiadny vztah, akorát ten, že ste napsal, nebo respektíve spíváte písničku Žuvačka za uchom. Ano, tak jako aj som si vzložil, ale keď si dobre všimli, v tej pesničke ústredná postava je to dievča. Práve. Ktoré tu žuvačku za uchom má. Mm-hmm. Myslím, že to dievča je vždycky zaujímavejšie ako ta žuvačka, takže. A jak ta písnička je? A to iba tak naznačím, okej? Okay? Žuvačka za uchom, medzierka medzi zubami. Žuvačka za uchom, medzierka medzi zubami, sedíš tu na sucho, s pohárom večer deravým. Žuvačka za uchom, medzierka medzi zubami, sedíš tu na sucho, s pohárom večer deravým. Behavom make-upe, zvonávkom smutkom na sluchách, nikto ťa nechápe, si na slobode zamknutá. A to bola len ukážka.
Po pádu totality to s českými žvíkačkami začalo jít z kopce. Do obchodů vtrhly zahraniční žvíkačky slavných men a těm Bajo ani Pedro konkurovat nedokázali. Žvíkačka s příchutí koli. To je rekord. Pedro mi chutnalo, ale musím říct, že jediné, co jsem mu mohla tak vyčítat, bylo to, že jeho chuť trvala příliš krátce a na začátku byla přeslazená, na konci už nějaká. Rekord, Sevak, Bajo ani Pedro si dnes nekoupíte. Ale pro ty z vás, kterým se po Pedru přece jen stýská, mám dobrou zprávu. Současný majitel značky a receptury uvažuje o znovu zavedení jeho výroby. Já jsem měla z Baja kompletní řadu s křemílkem a vochomůrkou, ale z Pedra byly zase lepší bubliny. Příběh Pedra začal v roce 1968 ve Velimi. O 40 let později se tam vypravil náš retro tým. Darino, našli jste? Ano, Martino. V těchto halách se od konce 60. let vyráběly stovky tun Pedra ročně. Dnes už tu po žvíkačkách zbyl jen vzpomínky. Tak pojďte, Lolčo, já vám tady otevřu. Musíme tady ty trošku, to je tady hroznej smrádek. Necháme otevřeno, aby se to vyluftovalo. Tady je to spustlý. Ach jo, tadyhle stály dva. Jeden máčecí pas, druhý máčecí pas, vzadu panský pas na balení, kdy tam byly ty elitní pracovnice, manželka ekonoma, manželka tohohle, takhle. Tadyhle byly ruční balení, tadyhle kancelář. Každou minutu zde vyrobili zhruba 800 kusů žvíkaček s Mexičanem, 900 tun Pedra za rok. A Čechoslováci dokázali celé to ohromné množství růžových obdélníčků sežvíkat sami. Tamhle byla kuřárna. Tady seděli udržbáři a tady už se balila žvejkačka Pedro a Plátková. Ježišmária, helejte, ještě je tady moje vizitka. To je hrozně tady. Jsme ve čtvrtém patře tovární budovy, v samém srdci výroby Pedra. Zatuchlý vzduch z nižších pater vystřídala slabá ovocná vůně. Nebo se nám to jenom zdá? Tamhle za těma dveřma vlastně začínala výroba vlastně ty žvejkačky, kde se to házelo do těch vyhřívaných kotlů, kde se ta báze míchala hlavně s těma ostatníma těma. Všecko z pytlu, 15 kilo, jedna pitlu, ženská, hodila ale, to na rameno a šla. Ale ženy se natřely. No jistě, no tak no. To. Ale Pedro jsme taky dostávali. Ale žvíkačky ne. Jo. Vy si to asi nepamatujete, Lolinko. Dostávali. Žvíkačky tak. Taky, jo. Taky. Za 10 korun kilo. V roce 1992 byly velimské závody privatizovány a výroba Pedra tu skončila. Ještě další 3 roky se Pedro vyrábilo v Liberci, ale Češi už ho žvíkat nechtěli. Jeho příběh tak prozatím skončil. To ne. Paní redaktorko, co jste nám sem přiložili, ty vzorky, jo? Tak kde tohle to ten pán vzal? Pedrino, kdo to dělí? To není naše, já jsem teď slepá. Ne, ona je hluchá, já slepá. Ale figurka Pedra je. No to víte, že to by jinak nevěděli, no, že to je Pedro. Ale je to Pedrino. To je český výrobek. Myslíš, že to je? To vyráběli v Číně. Tam máš špatnej to, cukr, mlíko, fuj. Je, no jo. Lolino, hlejte, a oni nám to neřekli. A je to čínský, to teda ani náhodou, už to nechci. To ani domů na te vemte, vy máte víc vnoučat. Vidím, že čínské napodobeniny Pedra pamětnicím moc nechutnaly. A upřímně řečeno, já se jim vůbec nedivím. Staré, dobré české žvíkačky si dnes už bohužel nekoupíte. Na rozdíl od černých limonád, které tu jsou dodnes. Podívejte se na další reportáž. Víte, co mají společného žvíkačky a kola? Oba produkty můžeme označit za symboly Ameriky a jako takové nám je totalitní režim dlouhá léta nepřál. Místo americké žvíkačky – Pedro. Místo koly – Kofola. To trochu poopravíme. Základem výroby limonád je ovocný sirup. V 50. letech
kdy se pražila káva, vznikaly saze jako odpad, které obsahovaly ještě kofein a chtěli tady toto někde využít. Takže zadali jako úkol výzkumnému a vědeckému ústavu farmakologie a biochemie docentu Blažkovi úkol, že by měl něco vymyslet. No a doktor Blažek přišel na to, že by se z toho dal vyrábět nápoj. Já jsem si vždycky myslel, asi to tak ten trh udělal, že tu kofolu vyrobil proto, aby jsme měli nějaký adekvát té Coca-Coly. Zírali jsme na ty ohromné flašky, krásné polepky na nich. Takže si myslím, že to byla trošku náhražka, ale já si myslím, že to byla náhražka, která originál předčila. Můj bratr byl na světové výstavě Expo 58 v Bruselu a jako největší dárek mi přinesl lahvičku Coca-Coly, a tak já jsem zval nejlepší kamarády a každý dostal hrl. Sirup Kofo se od roku 1962 dovážel výrobcům nealkoholických nápojů, kde se naředil, doplnil bublinkami a máme tu kofolu. Ochranná známka Kofola byla zaregistrována o 4 roky později. Kofola mi moc nechutnala, ale přesto se mi pila, ale s fernetkem. How about the glass of champagne now? Za zlatou éru Kofoly můžeme označit první polovinu 70. let. V Československu se jí tehdy vypilo až 200 milionů litrů ročně. You know, my darling, její výroba začínala u malíníku. To malinové listí se muselo nasypat do extraktoru, na to se rozbila lékořice, zalilo se to 60-stupňovou vodou a muselo se to nechat 2,5 až 3 hodiny vyluhovat. Do toho vyluhu se ten karamel přidal, přidali se tam potom další ingredience, jako je pomerančové esence, anis, kardamom a skořice. Jako učni, kteří prolezli všechno, tak jsme lízali tu pěnu prostě, ona byla výborná. Ona kdysi, ta kofola nebyla jak je dnes, ona neobsahovala tolik umělých přísad, to znamená, že ona byla taková zaoblenější, taková obla chuťově. Dneska je dobrá kofola, ale je taková agresivnější v chuti, jo. Prostě byla to jiná doba, jako a jiná kofola. Je paradoxní, že v době tuhé normalizace v roce 1971 se v podniku Fruta Modřice začala vyrábět Coca-Cola. O 2 roky později vstoupila na československý trh také Pepsi. Obě pravé koly však stále ještě nebyly běžným zbožím. Nabídka tuzemských černých limonád se postupně rozšířila. Vyráběla se třeba Pragokola, Citrokola, Afrokola, Frukola a Arokola. Díky, pane Kolaloku. Neodcházejte! Já se vrátím. A co jste nejraději žvíkával? Nejraději jsem měl sevak, protože to byla žvíkačka, která nejenže pro mě jako zpěváka mě trošinku chránila před nějakými bacily. No a pochopil mě taky, když jsem zpíval v tom Karlíně 38 let, takže denně s nějakou subretou pěknou ženskou jsem se na tom jevišti setkal a byl trapný, abych na něj dýchal nějak blbým dechem. No takže jsem si vzal sevak a v tu ránu měl pocit, Karle, ty voníš, jo. Jak vám chutnala Kolaloková limonáda? Měla nějakou chuť, anebo to byla jenom voda? Vladimír Menší, který byl, točili jsme to v Mořině, kde bylo takových 45-50 stupňů tepla, opravdu se tam nedalo existovat. Já jsem ještě kožený v oblek a ty najednou Menší říkám, rekvizitár, není to něco k pití, já mám strašivou žízeň, protože tak mu donesl tu Kolaloku limonádu. Můžu vám říct, vzal tu skleničku, ukažte mi, dejte mi do ruky. Taky vzal za to hrdlo, praštil si proti, proč se to roztřísklo. Prostě opravdu byla to fuj limonáda.
No a jakou tedy má chuť? Vy jste mi to neřekl, že je teda hnusná, když to řeknu úplně na plnou pusu. Když byla jste určitě někdy teplou břečku, prostě nasládlou teplou břečku, než to, nevím, proč to tak vymysleli, protože ta, samozřejmě ta představa byla jako, u nás byly kofoly, že to bylo trošinku jako takovou kávovou chuť, když to, to bylo takový, to prostě nedal se to pít. Takže to byla recese i v podstatě na všechny ty tmavé limonády, ano, které no, pocházely na tu kolu, že jo, která, která vlastně je po celém světě známa, že tak si dělal z toho legraci kola loka, že jo. Já spíš jsem pro tu výskolu. Tak kdy jste poprvé, pane Fialo, pil Coca-Colu? Vzpomenete si? Coca-Colu jako takovou, no to těžko vám říct, rok nebo měsíc, nebo... byl to nápoj, který jsme pili. No a teďko můžu vám říct, ta kofola, která se znovu objevila na trhu, nám velmi chutná. Takže, prosím... S rumem. Jak je vyskola, tak rum kola. Tak asi, no. Ne, opravdu ten nápoj teď se nějak vylepšil a rád ho piju. Výroba Coca-Coly v Československu začala v roce 1971. Bylo to v době, kdy generální tajemník UVKSČ Gustáv Husák konstatoval z tribuny 14. sjezdu strany dokončení normalizace poměrů po srpnu 1968. V západní Evropě mezitím probíhala normalizace genderová. Švýcarské ženy získaly volební a hlasovací právo ve spolkových volbách. Na Broadwayi měl premiéru muzikál Jesus Christ Superstar. A v počítačové komunikaci byl poprvé použit takzvaný zavináč. Dneska už to můžu říci, protože to už je několik desítek let zpět, ale v té době byla v podniku velmi oblíbený nápoj, takzvaná galeňůvka. A to byl líh smíchaný s kofolou, který se pil místo alkoholu. A byli mnozí, kteří opravdu podlehli tomu a tu kofolu nakupovali. Já už jsem byl tak nějak ve věku, kdy jsme spíš pili pivo, jako. Od 90. let si konečně můžeme plnými doušky vychutnávat tu pravou kolu. Je běžně k dostání a politikům už ideologicky nevadí. A vida. Uběhlo pár let a my jsme přišli na to, že kofola nám vlastně chutná. Tyto značky, o kterých se zmiňujete, se pochopitelně udržely se v našich hlavách. Reklama je v podstatě přesvědčovací proces, kterým se snažíme dostat do hlav našich spoluobčanů a i do našich hlav nějakou značku. Když ji tam dostanete, tak ta značka je tam už provždy. A pak stačí jen ťuknout a ona vyskočí. Dnešní kofola je úplně stejná, je totožná s kofolou před 30 lety. V dnešní době není problém získat původní ingredience. Pro nás bylo stěžejní a důležité, aby jsme zachovali konstrukci a chuť nápoje, tak, aby jsme tradičního zákazníka nesklamali, aby jsme ho naopak získali. Ona existuje celkově taková, bych řekla, retro vlna, kdy vlastně se objevují značky nebo výrobky nejrůznějšího druhu z různých oblastí. Existuje to, myslím si, že asi nejvíc v tom potravinářském průmyslu, ale i v některých jiných oblastech. Jednak ta retro vlna zasahuje nejenom Čechy, zasahuje vlastně celou Evropu. Možná se brzy dočkáme návratu dalších tuzemských výrobků, na které už dlouho jen vzpomínáme. Někdo jimi pohrdne, jiný se vrátí do dětských let a mladým třeba dojde, proč jsme na některé československé výrobky chtěli, anebo naopak nechtěli zapomenout. Hele, pamatuješ na Vitaci? Já jsem jela v Lipu. A v čem jste jeli vy? Na jakou dobrotu z minulosti nejvíc vzpomíná? Hlasujte na www.retromanie.cz a za týden na viděnou.